Vydáme se společně na cestu do hlubin vesmíru. Na úplný počátek. Do dob ještě předtím, než vznikl samotný svět tak, jak ho známe. Neexistovaly hvězdy, planety, ani život. Skrývala se zde ale energie čekající na svůj okamžik. Co bylo na počátku, se můžeme jen domnívat. Možná neexistoval čas. Možná neexistoval prostor. Na počátku nebylo nic, co bychom znali. Jen něco nepopsatelného a námi prozatím neuchopitelného čekalo na svůj okamžik. A pak to přišlo. Velký třesk. Okamžik, kdy vznikl vesmír z extrémně hustého a horkého stavu. Během zlomku sekundy se začal rozpínat a vytvořil prostor, čas i energii. Z drobných částic vznikají první struktury. Rodí se hvězdy, planety i život. A až téměř po 9 miliardách let začíná vznikat naše sluneční soustava. Z vířícího prachu vzniká mladé slunce. Kolem něj rotuje disk plynu a prachu, ze kterého se postupně rodí celá sluneční soustava. Nejblíže ke slunci vznikl Merkur, malý svět spálený žárem a bičovaný chladem. O něco dále se sformovala Venuše, zahalena hustými mraky, pod nímiž se skrývá pekelný povrch. Na vzdáleném okraji soustavy leží Neptun, temně modrý obr s nejsilnějšími bouřemi ve sluneční soustavě. Vedle něj Uran, chladný svět nakloněný na bok, poznamenaný dávnou kosmickou srážkou. Blíže ke slunci září Saturn, tichý obr obklopený prstenci z ledu, prachu a kamenných úlomků. Jupiter, největší planeta sluneční soustavy. Jeho velká rudá skvrna je bouří starší než lidské dějiny. Mars je velký rudý svět, dnes chladný a suchý, ale kdysi pravděpodobně bohatší na vodu. A nakonec naše Země, modrá planeta plná vody a života. Vznikla v ideální vzdálenosti od slunce, není příliš horká ani příliš chladná. Právě proto se stala místem, kde mohl vzniknout život. Ale nebylo tomu tak vždy. Země se postupně ochlazuje a její povrch pokrývá voda. V oceánech vznikají první jednoduché organismy. Buňky se spojují do kolonií a život se postupně organizuje. Některé organismy začínají produkovat kyslík a mění celou planetu. V mořích se objevují první živočichové, například trilobit. Život získává pohyb a rozmanitost. Přicházejí ryby, které ovládají vodní svět. Oceány se plní aktivním životem. Některé ryby, jako tiktálik, se po milionech let evoluce vydávají k souši.
Následují je první obojživelníci a hmyz. Život na souši se rozvíjí v pestrou mozaiku tvarů, velikostí a barev. Později planetu ovládnou dinosauři. Jsou obrovští, silní a dominují Zemi po miliony let. Jejich éra však končí s dopadem asteroidu, který mění fungování celé naší planety. Miliony let evoluce formují život až do podob, které známe dnes. Například majestátní slon africký. Největší suchozemský tvor. Z výšky s lehkostí vše sledují ptáci. Vedle nich se ve vodě, ve vzduchu i na souši vyvíjejí miliony dalších tvorů a živočichů. Jeden z nich však proměnil svět nejvýrazněji. Z větve primátů se postupně odděluje společný předek lidoopů a lidí. Ještě není člověkem, ale nese v sobě začátek dlouhé cesty. Australopithecus afarensis se napřimuje a dělá první jistější kroky po dvou. Najednou má volné ruce a svět před sebou vidí jinak. Homo habilis bere do ruky první nástroj. Z přežívání se pomalu stává tvoření. Homo erectus ovládá oheň a vydává se dál za hranice známého světa. Tma už není jen hrozbou, stává se prostorem k objevování. Přibližně před pouhými 300 000 lety přichází člověk, který myslí, tvoří, má sny a buduje společnost. Homo sapiens. My lidé jsme dokázali nemožné proměnit ve skutečnost. Spojili jsme kontinenty, překonali hranice, naučili jsme se tvořit, létat, sdílet a měnit svět kolem nás. Dnes společně saháme ke hvězdám a objevujeme vesmír, který nás kdysi stvořil. A přesto zůstává otázka, jsme ve vesmíru sami? Děkujeme vám i všem partnerům, že jste s námi na Ignis Drone Show na Brněnské přehradě. Thank you and all partners for being with us at the Ignis Drone Show at the Brno Dam.